aktuálně stříhám rozhovor s maminkou Teresky. To mohlo stát, že nějaký ty chromozomy prostě jakoby si nesedly. Tereska byla asi týden v inkubátoru. Tam jsem vlastně viděla, jak Tereska má vlastně úplně zdeformovaný vlastně ručičky i nožičky. Bylo to strašně těžký. Ta se narodila s artroglypózou. Jde o nemoc, která může vzniknout při nedostatečném pohybu během nitroděložního vývoje. Celý rozhovor s veřejním na mém YouTube Paul Black Paul Black. A právě tuhle neděli startuje reportáž o Teresce na Facebooku a YouTube Nadace život dětem. Teresku jsme zařadili do sbírky Srdce dětem, kterou jsem v roce 2015 spolu vytvořil. Tahle sbírka patří mezi největší v téhle zemi. Za celou historii se podařilo získat 326 milionů korun. Tyhle peníze se rozdělily do 10 701 rodin s vážně nemocnými dětmi. A právě Srdce dětem startuje už v pondělí 4.11. Ve všech prodejnách Lidl si můžeš koupit samolepku pomoci. Stojí minimálně 30 korun, pomoci tak můžeš, kolik budeš moc. A od 18.11. startuje tato pomoc v aplikaci Lidl Plus. V neděli 10. startuje na Facebooku a YouTube Nadace život dětem příběh Samínka. Ten trpí vzácným syndromem Cornelia de Lange. A v neděli 17.11. startuje poslední příběh, a to Viktor, která trpí mukopolysacharidózou. Jde o velmi vážné onemocnění. Děti se narodí zdravé, pak jsou hyperaktivní, pak zapomenou úplně všechno, co se naučili, a pak je to velmi krutý osud pro děti a pro celou rodinu. Nastříhat musím taky rozhovor s maminkou Zuzanky. Za ní jsem přijel až kousek od Šumperka. Kdyby lékaři udělali byť jeden jediný test, nemusela by být holčička v tak vážném stavu, jako je teďka. A zřejmě se nikdy v životě z toho nedostane. Za chvíli taky jedu do Boušovické mlékárny, kde se staráme o sociální sítě a různé online aktivity, hlavně pro značku Bobík a song Mňam Mňam Bobík, určitě znáš. Na YouTube má přes 60 milionů shlédnutí. Také pro ně vyrábíme plišáky, velký kostým na jejich oblíbené roučou a právě dneska jim vezu první plišáky podle nového vzhledu a vypadají celkem cute. Dneska taky točím velmi složitý příběh, ten bych měl zveřejnit někdy na přelomu listopadu prosince a je to o tom, že člen rodiny udělal tu nejkrutější věc, která se vůbec dá udělat. A mrkně taky na můj YouTube Paul Black Paul Black, začínám dělat takový nový koncept, vybírám chilloutovou a deephouseovou hudbu z těch všech cest, kde cestuju po celém světě, z toho vznikne zajímavá procházka tím daným místem, který třeba procestovávám. Já třeba osobně si tohleto video pouštím, když stříhám videa, uvidíš, třeba se ti bude taky líbit. Teďka naposledy jsme procházeli s kamarádem český kras v podzimních barvách, vypadá to opravdu hodně pěkně. A chystám taky video s dronem, tak uvidíme, jak se mi to povede. Chystám taky dvě další videa. Jedno je odpovědi na otázky, co mi lidi píšou na moje sociální sítě. Klidně se taky můžeš zeptat, buď to do zprávy nebo do komentáře. Druhý je sestřih z mých rozhovorů, protože já se vždycky každý ptám, kdyby měl jedno jediné přání, který se může splnit. Aby byl zdravý. Já bych mu dala kus svýho života, kdyby byl zdravý. Kdyby to šlo, klidně, ne, okamžitě, aby byl zdravý. Ale já vím, že se to nesplní. Ale reálný přání, který se může splnit, aby mi ještě jednou řekl máma. Takže já bych mu přála život. Rozhodně mu nepřeju, aby uvízl někde mezi a byl v tomhletom utrpení. Začni mě sledovat taky na Instagramu, YouTube nebo na Stravě. Jsem tam úplně stejně Paul Black, Paul Black. Píše se to anglicky. Paul Black, Paul Black.